Ahojda, já jsem Miroš Birka, vítám vás u dalšího videa. Pojďme vyrobit čipy, který dáme do mozku. Bude to zahrnovat 20 slepic, takže omlouvám se, ale vaše osudy byly spečetěny, možná vezmeme jednoho kokota. To je doopravdy staročeský slovo pro kohouta, vyhledejte se to a nebo sučujte mě z toho, že jsem čuňák. Jo, chlapci, vás přesně hledám, takže počkej, nehryzej mě, dej si slepici. Jo, a doslova k čemu ti dávám, víš co? Čer, hodnej. Čer, slepici! Kamu tak, ale oni jsou úplně speciální, jsou miluje. Ne, podlo do vody. Tak, žer. Kamu, co přesně je váš problém? Super, máme 20, konečně můžu jít domů. Ach, to jsou operace tohle. Tak, odevzdáme všechny nalezené věci. Zpracovávače. A můžeme vyrobit čip. Kamo. Jeden želistou mi chybí. Super, problém vyřešen. Jinak zajímá mě, můžu já tady pálit plorty? Jo, můžu, ale nedává to žádný popel, no, tak to je blbý. Protože to je jediný, jako co já potřebuju, popel. No, smůla, vás nemůžu nakrmit, pardon, hoši. Pardon, já bych vás nakrmil, ale... Já už to jdu uklízet sem, protože já nemám místo v žádném skladu, mám všechny sklady úplně přeplněný, kámo. To prostě narveme do zpracovávače. Tak, konečně můžeme vyrobit tenhle ten dron archivky. A archive teda? Jdeme se podívat na nějaký dron. Fakt dávám svoje prachy na to, že jsem, jako já jsem přicestoval na tenhle ostrov v minulosti a vybudoval jsem to tady všechno a protože jsem určité orientace, tak proto je to celý duhový, ne dobře, tu poslední část nejsem jistý. X-ko zmáčkneme, tady archiv. O můj bože, tahle ta tráva, prostě podívej na ty, jak se ty barvy mění zatím, co mluvím. Přijel jsem na tenhle ten ostrov, přijela a nacházím jeden z nejvíc unikátních botanických objevů v mojí nedávné paměti. To je až moc dobrý na to, aby to byla pravda. OK, no hádám, že mě zajímají úplně všechny drony, ale ty, které mě zajímají nejvíc, tak jsou ty, které nalezneme v těch odemčených voltech. Se tam pojďme podívat, takže máme díry. Co tady máme, pane drone? Myslela jsem, že nenajdu cestu do tohohle místa, ale je tady obří díra ve zdi, že by se tam vešel slon. Myslím, že je na čase, abych konečně pořádně objevila tuhle strukturu. Mám pocit, že když jsem byla dítě a tajně jsem lezla do lesa, budu to pouze já a moje objevy. Cítím se fakt dobře a nadšeně, vzrušeně. Okay. Vážně tady je díra na slona, to jestli by mě zajímalo kde, jsem ji rozhodně teda nenašel. No, víte, tohle je cool a všechno, ale já jsem teďko trošku zaseklej, protože já úplně nevím, co přesně dál. Asi můžeme jít ještě na tu druhou lokaci a přečíst si, co tam bude v tamtěch archivech. Jo, jak říkám, kromě toho jsem docela ztracený. Myslím si, že to zvládnu přeletět tam, myslím si, že ne, nebudu riskovat. Pochodem, tady vidím, ale jeden padl, druhý padl. Začneme joinkovat, začneme krást z jejich přirozeného prostředí, protože bych si je chtěl tady taky chovat doma. Počkej, tady máme dalšího droníka. Dneska se cítím dobře, já myslím, že konečně začínám chápat věci tady. Jsem na mém oblíbeném místě, připravený na to sledovat západ slunce s hromadou mňamkových sušenek, který jsem upekl úplně sama. A víš co, zasloužila jsem si je, protože jsem pracovala tak tvrdě. Moment, co je s tady tou sochou? To si ze mě děláš srandu. S jakou sochou? Socha? To je nějaká socha. Vidíte sochu? Možná to erodovalo za ty roky. Oh, hello. Jeden? Je můj? Děkuji. Oni jsou mimochodem, oni jsou stydlíni. Na to si musíte zvyknout. Já jsem právě viděl slepici se... OK. Nebudu... Prespáchala se puku. Hele, tamhle mimochodem vidím nějakou fakt velkou strukturu, jako... Myslím, že jsme ještě zdaleka neobjevili všechno. Co je tady dole? Je nějaká jeskyně, ale do té se budeme lozit. Právě jsem nalezla svůj první fosílii slimejše. Vypadá to jako šťastná malá věcička. Víte, že stále nemáme tušení, jak se tyhle ty věci formujou? Můžeme cestovat skrz hvězdy mrknutím oka, v mžiku oka, ale stále nevíme, jak tenhle ten goofy obličejíček zůstane na kameni. Dobře, jsem s každou zprávou víc a víc zmaten. Kámo, chytej. Ještě další. Hell yeah boy. Pokračování příště. Tak já jsem zpátky. Co bude u tohohle napsaného? Jsme tady zpátky... No... A tady jsme zpátky v Embervalley. Ten labyrint se musí obepínat okolo většiny ostrova. Bože, jak dlouho jsem tam vůbec byla? Příště si rozhodně budu obět sebou a extra vidličku. Proč jsi extra vidličku k obědu? Takže v případech musím si odpočinout a vrátit se tam zpátky. Začínám z toho mít pocit, že je to
opravdovej vědecký a historický objev. Musím někomu zavolat. Aha, ok. Mám pocit, že doma bude mít nový konverzace. Tak kamaráde, mám pro tebe překvapko. Můžeš se neomezeně nažrát, dneska máš all you can eat. Doslova. Ne, to nestačilo? Já byl přesvědčený, že předtím dá pod prasknem. Ok, co je zajímavý, tak tady je napsaný, tady v tom novém logu, tak je napsaný, že se v té jeskyni cítí doma a že to tomu člověku dává pocit. A tady píšou, že ho jeskyně děsej, že ty kamenný zdi a temnota, že mu dávají pocit, že je v pasti a je radši venku. Což je přinejmenším zajímavé. Žádný nový zprávy od nikoho. Ok. No, pojďme si vyrobit bonsai. Počkej, můžeme ho dát sem? My můžeme dát bonsai sem dolů? Kámo, mě by zajímalo, jak to bude vypadat. Já ho nechci, jako já bych ho chtěl třeba tady, ale zároveň bych ho chtěl jinde. Jako já vím, že si jich můžu vyrobit víc, ale je to docela drahý, jo. Protože nám to předem neukáže, jak by to vypadalo, to by bylo hrozně super. Jinak jdem se podívat, jak se mezi tím loží slepice, protože já jsem tam strašně dlouho nebyl. Mám takový podezření, teda já doufám, že mi ještě neutekly ty krystalové, ne, neutekly. Kámo, potřebuješ Viagra nebo co se děje? Tady vidím dvě slepice, to je katastrofa úplná. Ježíš, já nemám tyhle ty pány čím krmit, to oni budou naštvaný. No vzhledem tomu, že mám pocit, že mám víc peněz, než celý hře budeme moc využít, tak já asi ty plorty začnu prodávat, i když to bude za příšerný ceny, protože pro mě v ten moment fakt strašně drahý je jako udržovat v tom skladišti, jo, a jako prostě tohle je pro mě doslova to nejefektivnější, co já s ním můžu udělat. Jako nevím, co k tomu víc říct, no. Kdyby ty skladiště byly třeba na výsek 100 kusů, jak by to asi šlo, ale naštěstí tady teda ty kohouti jako podávají excelentní výkon. Co mě připomíná? Jo, mám tady nějaký starý. Elder Roostru, Elder Hen. Super. Takže vy dostanete tady velmi kvalitní krmivo, protože kdybych ještě chvilku nechal bez toho, tak oni by mi zdrhli. Jako nikdo nechce, tady máte. A pojďme se podívat teda na ty nový lokace, co jsme vlastně odemkli, jo. Tady je ten Archway, co jsme koupili už před delší dobou, já jsem tady ještě nebyl. Takže jak to tady vypadá? To vypadá jako nějaké ruiničky. OK, to je cute, to je hezké. Pojďme rovnou koupit, ne počkej, potřebuji ne korál, ale tady jezírko. A tam se nedá koupit žádný upgrade? Jaj, je to, že tady třeba budu moc mít jachničku. Tak tady jsou, já jsem ostřelil do kamene, Ježíši Kriste. Tak buďte šťastní. Jak vypadá zbytek? Tady roste tady nějaké ovoce, máme tady 1, 2, 3 zemky. Tady něco skrytýho? Třeba kamenek nahoře. No tamhle skrytý ostrov, jen tak. Hele, dron. Dobrej šéfe, co tady napsaný? Ok, takže tady píše o tom, že se cítí provinile za to, co udělal nebo udělala. Nevím, ok. Historie je vtipná věc, když jsi mladý, tak ti říkají, jak je to důležitý, jak je to nejlepší učitel, ale když vidíš ty lidi, který mají moc, ty, který dělají historii, tak ignorují minulost. To je docela moudrý. Hádám, že já nejsem jiná. Určitým způsobem se tady snažím utíct historii mojí rodiny. Promiň, mami a tati, promiň, babi, ale já tohle fakt chci. Bych se rád dozvěděl něco konkrétního, nejenom jako výlety, tyjo, emoční. Co se tady stalo? Začínám se myslet, že jsem to možná nebyl já. Ona se mi snaží rozbít strop, ale říkejte mi, že máte hlad. Myslím, jestli 10 není moc, jestli by nebylo lepší mít jich tady 8. Leď, buď volný, leď, buď volný. To on doopravdy lítá, je volný, cool. Rozhodně se z něj nestane tar. Ne, ta šance je úplně miniaturní. Těch plortů mám tolik, to je nechutný. Mimochodem, proč je tady tak strašně velká obrazovka na ty ceny, když je využitá jenom polovina? To je taky jako takový zvláštní. No budiš, nebudem se zbytečně vyptávat. Takže to samý udělám i s těma ostatníma, budeme je redukovat na 8, protože nevím, mám pocit, že to je prostě to správná věc udělat. Já vím, že máš hlad, ale najdeš hromadu ovoce v lese, neboj. Neboj se nic, pane, všechno dobře dopadne. Bůh pro tebe má plány. Mě by dáme, panové, zajímalo, je tohle všechno, co v té hře je, nebo je tady něco víc? Já si přijdu trošku jak blázen, jako tady přece musí být ještě něco, ne? A teď koukám, že tady ještě jedna část, tady co jsme dodemkli. Za prvý je tady nový dron, jo, nechal jsem drony přestavit konzervatoř přesně tak, jak to bylo předtím. Já jsem tak happy, že jsem to viděl zase stát. Jasně, to je tamhle ta budova. Když jsem to dokončil, na chvilku jsem si myslel, že věci budou zpátky v normálu, že možná bych šla dovnitř a začala znova, jako by se nic nestalo. A když vím, že to není ten moment, bylo to hezký na chvilku být zase doma. Dobře, v té archivní části nic moc, ale jako pohled je to hezký, ne, že ne? Dobře, pojďme koupit galy.
Já nevím, jestli možná třeba ta hra nečeká na to, až koupím tuhle lokalitu. To mě poslalo dál příběhově, okay, takže tohle je nová lokace. Jako kámo, můžeme farmit těch slimejšů miliardu, ale bez dronů se mi upřímně ani nechce, jo. Jako, já se o to nechci starat ručně, já v minulý hře byli droni, kteří se o to starali za vás a jestli mi je ta hra nedá, tak... Dobře, tady jsou hluboký myšlenky o tom, jak by všichni ve vesmíru měli žít spolu v míru a mít pro sebe pochopení a pak, že mluvení o minulosti rozhodně rezonuje s tyhle ty dny, zajímalo by mě, co za hluboký myšlenky jsem měl na sdílení tentokrát a tady, že zase jsem zapomněl vidličku. Vypadá to jako, že to jsou nudle rukama znova. Znova ruce nudlema? Ne, nudle rukama. Bože, já mám dost. No tohle je všechno nice, ale... ale nikdo mi nepíše. Máme skoro den 30. Nice. Prodáváme a... Někému fakt přemýšlím, co dál, jestli jako... Zkusit se vyspat, jestli třeba 30. den se něco stane. Možná se není tak špatný nápad. Spát do rána. Ne, okej, nikdo mi nenapsal. Nikoho nezajímám. Ta hra přece musí mít nějaký ending. Jako nevěřím tomu, že by to udělali, že by ho tam nedali prostě. Já jdu konečně poprodávat všechny ty taby plorty, protože ty mi tady zabírají 3/4 mě skladiště. No už se tady začínají množit, šla to být lepší, ale ještě počkáme navíc, než je začneme krmit. No a jinak nevím, co mám dělat, kávo. Mám pocit, že jsem objel všechno, ještě můžeme nakrmit asi tohodle bety parchanta, ale nemyslím si, že se cokoliv stane, já, jako můžem to zkusit, jo, já mu jdu donést nějaký ovoce. Tady máš, kávo, sežeš si to všechno. Klidně si to všichni sežerte, je to jedno. Jestli se nepletu, tak tohle mě jenom dostane na místo, na kterém jsem už byl, že jo? To je, jo, to je druhá strana téhle kejvky. Ti kámo, nevím, já jsem fakt investit v tom příběhu, ale mám pocit, že se nikam vůbec neposouvám a že ani není jak. Jsem se takový jako, jak to říct, zaseklej. Ani nemám pocit, že bych byl nějak navigovaný. Přijde mi, jak kdyby mi něco velkého uniklo, ale zároveň tady nic není, jako... Jako mělo by tady být ještě někde 14 těch 14 těch potvůrek, takže možná mi uniká nějaká velká část mapy, kterou prostě nevím, jak tady s tím se nedá bohužel nějak interagovat. Já musím třeba něco vyrobit a teď další věc, je ta hra dokončena? Já bych tady jako nehledal něco, co třeba ještě není, že se nemají přijít třeba nějaký update nebo tak. Že ta představa, že mi uteklo 14 jako podů, to je hrozně zvláštní, jako... Je přijde, že jsem projel úplně celou mapu, nebo já nevím, jsem blázen? Co tady? Tady je skrytá jeskyně třeba, no tak to si kámo, there we go, jako, co tady bude? Tady ty slime bait, okej, okay. Co chceš? Ty, šmejde, tady máš. No to je, to minulým slime rangerovi byly prostě další dimenze, měl jsi tam minihry s Ogdenem. Přijde mi, že toho tam bylo podstatně víc, takže možná jsem jenom slepej, nebo to ještě není úplně jako dokončený, protože jsem se dostal do slimejších backrooms. Nebo ne, tady jsou ty ruiny, ale jako nic speciálního. Přemýšlím nad tím, jestli jsem ty ruiny vůbec už objevoval, protože je možný, že ne. Tady pojďme se sem podívat, byl jsem tady? Takhle tady rozhodně hodně tyhle krystalů. Ale to vypadá, že je všechno. Nic dalšího, to už je otevřený. Našel jsem další podík, to něco hezkýho. Další upgrade na životy, to jsem popravě... Mám pocit, že nepotřebujeme. Nevím, mám prostě pocit, že mi tady něco uniká a pokud tuhle hru někdo hrajete a tušíte, co by to mohlo být, co jsem neobjevil, nebo co bych měl jako dál dělat. Já můžu jít lovit boule s receptama, ale zároveň se to je všechno, co tady je, tady přece musí být nějaký vysvětlení, jako je fakt, že v minulém díle nebylo nějaký extra hluboký, jo, ale stejně sakra. No, já teda se video ukončit, toto video bude trošku kratší, já teda jsem točil hodinu 10, ale mám pocit, že se jako nic nedělo v tom videu, což se trošku omlouvám, snad do příště zjistím, co tady sakra jde. Takže paní pro tohle bylo to vše, já chci poděkovat za sledování, mějte krásný den, čau!